víc lidí si to prostě šel, to jsou prostě každý časopis potřebuje, co nejvíc čtenářů, co nejvíc věrných čtenářů, co nejlepší články a hlavně zdraví. Hlavně zdraví, na zdraví. Mně se líbí, ještě, když budete psát rubriky, vlastně je tam rubrika vždy tenkrát poprvé. Láska, sex a trápení se to jmenuje. Je to tam pořád, no. Takže vlastně, až tam bude několik jmén a u každého bude, že to bylo s Benem. To nebude tady s tím Benem, ale že ne? Já doufám. Takže prosím vás, jdeme dál, Tome, kdo tam máš u sebe? Já tady mám, on je taková maličká chudinka, tady vůbec není Konvičková. Co ty bys si popřála do dalších 20 let brava? Já jsem si připravila takový trošičku minislogan a chtěla bych, nebo vlastně přála bych si, aby měli všichni časopis Bravo v paměti od babiček až po děti. Jo, to je krásná říkanka. Skvěle básní. Ano, je to poeta. Já tady Honzo Bedníka. Honzo, to je přání. Přání Bravo. No tak já musím říct, že můj brácha si kupuje Bravičko pořád. Pořád má takový ty náramky, to mám taky z Bravička, ten mi zůstal. A musím říct, že aby to byl pořád ten nejlepší časopis jako doposud. Děkujeme! A tady vedle mě hned kousek je tady Olga Lounová samozřejmě. Co ty bys si přál? Já přeju Bravo spoustu takových fantastických fanoušků a vymočtenářů. Doufám, že hlavně nadšenců dobrý muziky. Super, děkujeme! Koho tady máme dál? Tady. Kluci z Rybiček, to si myslím, že by se zasloužilo přání Bravu. My už stárneme a těšíme se na rubriku tenkrát na postel, tak kdybyste už taky udělali. To je vlastně rovnou je přání na paní šéfredaktorku vedle rubriky tenkrát poprvé na tenkrát naposled. Pro všechny bejvalý pamětníky, že jo, ty oldschoolový čtenáře Brava, pro nás. Pro dětky, že? A já vidím, že kluci, kteří drží dolů, už mají bice před naběhlý úplně...